Každé úterý, na které připadají hody v Josefově, oblékají zdejší dívky kroj složený z plátěné košile, bílých plátěných kalhot a modré zástěry. Vymění si role s chlapci a hlavními organizátory zábavy se tedy stávají místní stárky. Kolem 7 hodiny večerní přicházejí dívky pod zelené, kde začíná zábava. Stárky vyhlásí takzvané košelové solo, které je určené maminkám dívek z krojové chasy. Klasická hodová zábava, závěrečná, kdy tu hodovou zábavu prakticky pořádají děvčata, která jsou převlečená za chlapce a jezdí sem i děvčata z ostatních, z okolečních obcí. A samozřejmě chlapci jezdí dělat nejrůznější humorné scénky. Teď už tady u pokladny stojí jedna partia, takže se máme na co těšit a určitě nepřijdou jenom jedna partia, budou se příjemně bavit až do rána. Potrpíme si na kvalitě, naše hody jsou nazývány jedny z nejkrásnějšími na podluží a my jsme tomu rádi a pišíme se tím, že se těm návštěvníkům a i domácím tady u nás líbí a snažíme se jim poskytnout veškeré zázemí, aby tomu tak bylo i do budoucích let. Už více než 30 let dodržuje Josefovská chasa tradici úterních hodů, které zde patří především dívkám. Tehdy se nechali inspirovat sousedními obcemi a k dosavadním slavnostem připojili také tento den. V úterý jezdí přes polní chasy, vlastně krojované děvčata se přeslékají za chlapce a jezdí tady zaspívat většinou vymyslené písničky, co se stalo během těch hodů a zaverbovat. Já myslím, že je to určitě super, že chas přijelo opravdu hodně a těch přespolní bylo opravdu dost. Dívkám se v roli šohajů evidentně líbilo. Na parketě pod zeleným zpívali a cifrovali. V průběhu večera přišli podzelené josefovští ženáci a ti zde zaspívali písničku, která zhrnovala dění krojových hodů. Tak my tam vždycky zpíváme nějakou tu písničku na nějakou tu známou melodii a pohodnotíme, co provedli, udělali, nebo jaké ty hody byly. Vždycky se snažíme to nějak jako v ty 3 dny zhodnotit, jak to proběhlo. No. A jak se vám líbí tady tato tradice těch úterních hodů? A tak dobré, je to takové pokračování těch mladických roků, co jsme zažívali, když jsme byli ještě za svobodná a je to hezké, že se setkáváme a prostě to pokračuje, jako, že to je v tom jako výborná věc. No. Je to pro vás úleva převlaknout se jenom do pánského kroje a ne do dámského? Tak já jsem to dámské nikdy neměla moc ráda, těch kasánic a těch modřín otlačených všeckého, takže to pánské také je uvolněné. No. Tak slyšte pozorně, my jsme dnes ve formě, všecko vám poví. V nedělu stárka nám odvezli a pak sa taxíkem kluci za ním sezli. Stejně jako v neděli, také v úterý bývá vysoká účast z řad přespolních chas. Podpořit místní děvčata přijeli chasy například z Podivína, Kostic a také velmi početný zástup z Prušánek nebo Dolních Bojanovic. Přijeli z Dolních Bojanovic. A jak se vám tady v Josefově líbí? Jak se vám líbí ta tradice, že jste vlastně převlečené za šohaje? Tak nám se to líbí moc, protože v Josefově vlastně tady jsou jedny z nejlepších horů na podluží a to, že jsme převlečené za šohaje, tak nám je jednodušší, než obléci do celého kroje vlastně plného vlastně jak za holky. Odkud jste sem dnes přijela? Z Hodonína. A jak se vám líbí tady tato úterní tradice v Josefově, že jste vlastně převlečená do pánského kroje? Mně se to líbí moc, protože si můžeme vyzkoušet, jaké je to zaverbovat si a není to žádná sranda, jako je to docela náročné sebrat tu odvahu vůbec tam jít něco předvést. A co jste si připravili pro dnešní večer? My jsme si připravili teda písničku, když pan verbíš na vojnu verbuje, bohužel třeba já jsem tu nebyla v neděli, tak jsme nevymýšleli nic vlastního, ale tak snad potěšíme aspoň takto. Oficiální část hodu uzavírá půlnoční solo, po kterém ale zábava nekončí. Krojované chasy slaví poslední den josefovských hodů do brzkých ranních hodin.